Vítejte u pondělního novinkového souhrnu, tak jsme se zase sešli. Tak po víkendu je to, Paráda. je to za náma. Oh, oh, oh. Sice to prostě je takový jako otravný, jak vždycky v tom týdnu jsou tam ty dva dny, že nemůžeme být tady, nemůžeme být s váma. Ale jak se to vydrží? U pak... čtvrtek to je strašný vždycky. To se... je to tady. Pondělíčko. Paráda. Konečně. Já si nejlepší, že pátek, já <laughs> vždycky ten, jako ten víkend, a pak hnedka jako ten. Víš, jako, že jako v novém týdnu a hnedka za dva dny tam seš. No, ale dobře. prostě Těžko se to jako, no, jako vydrží o tom těžko, víkendu. Těžko. těžko, člověk se těží, že už se ty novinky... Já to myslím, jak já myslím vždycky o víkendu, hlavně při psaní těch novink, takže už konečně si to můžeme říkat. No, tak pochopili jste, jsme v dobrý náladě, to nás přejde, já bych řekl tak jako nejpozději ve středu odpoledne, to už budeme takový použitý, ale teďka pěkně za čerstva se pustíme do Novinkového svornu. Teď hned, tři, dva, jedna, teď. Tak, máme za sebou úvod a pojďme na první zprávu. To se bude týkat Šona Leidna. A pro ty z vás, kdo jste sledovali herní zprávy ještě před několika lety, tak samozřejmě Sean Leiden byl pojem, protože Sean Leiden byl ředitelem PlayStationu, nejvyšší postaveným mužem Sony Interactive Entertainment a někdo, kdo si získal značný respekt, bych řekl, a byl i celkem oblíbený, alespoň tak já to vnímám z toho svého pohledu. Teď už Sean ale v Sony nepracuje, nicméně má pořád co říct k hernímu průmyslu, ve kterým se stále pohybuje a dal rozhovor magazínu Gamesbeat, ve kterým se probíralo opravdu spoustu věcí. Je to fakt dlouhý rozhovor. Ten rozhovor se týká opravdu celý řady témat. Týká se i vlastně aktuální Lejdnovy práce. V jedné z divizí Tencentu pracuje vlastně na hrách s blockchainem nebo jako aplikací s blockchainem, s NFTčkama. Takže toho se hodně týkal ten rozhovor. Ale byl takový jako střídmý. On není nějaký jako mega evangelista. On naopak říká, že ten čas před tím, před těma nějakýma dvouma, třema rokama, že to bylo jako přehnaný, že spoustu společností tomu nerozumělo, naskočili na to jenom protože to bylo trendy. Až teď potenciálně aplikace a hry, které by to mohly využít, tak teprve můžou přicházet a teprve může přijít to skutečné využití, ze kterého už opadly i ty věci týkající se různých kontroverzí kolem blockchainu NFT. Takže asi chápete, jak ten rozhovor byl jako vedený primárně. Ale samozřejmě došlo i na celou řadu dalších takových témat, které už nám tady jsou celkem bližší, bez ohledu na to, jestli vnímáte blockchain NFT a kryptoměny jako něco, co má určovat i svět her. A dostali se společně s tím redaktorem Gamesbeatu Právě i k tématu exkluzivního vydávání her. A to je něco, u čeho Sean Layden byl opravdu jako velice blízko, co se týká právě Sony a Playstationu. A něco, co teďka s odstupem komentuje možná trochu střízlivěji, než jak by za to orodoval v době, kdy v Playstationu byl, nebo v Sony byl a za těma exkluzivníma titulama pro Playstation stál. Tak v první řadě on vlastně řekl a začal vlastně mobilním segmentem, že se ten trh jednoduše mění a transformuje. A že to je vidět právě na tom mobilním segmentu, že společnosti jako Google nebo Apple minimálně v prostoru Evropské unie musí tím nařízením o, uh, tom, uh, o, tom novým, uh, o, tom, novým, aktu uh, digitálním, uh, tak musí vlastně zpřístupňovat nějaký konkurenční, uh, dejme tomu, story nebo nějaký jiné platformy rodící se uvnitř teda Androidu a iOSu. A že je to samozřejmě něco, co on vnímá jako přirozenou transformaci toho trhu na základě, řekněme, tlaku ze strany vývojářů aplikací a her, tlaku a spíš volání potom, že chtějí mít nějakou větší kontrolu nad svýma produktama a cítit víc volnosti. A dodal, že je to logicky vidět i na tom, co dělá Sony a Microsoft z trochu jiného pohledu, z toho jejich pohledu, pohledu uh, někoho, kdo stojí za konzolí a uh, zádejme tomu distribucí těch her pro tu konzoli. A tady právě on říká, je to vidět, že i Sony opouští ty exkluzivní uh, jako myšlenky a přemýšlí nad tím, kam ty hry uplacírovat dál. Není tak, Řekněme, odvážná, jako Microsoft, který se teďka rozhodl s prostřednictvím těch čtyř titulů se podívat i na PlayStation a na Switch, svými hrama, které do té doby byly exkluzivní, ale že vydává hry na, na, na PC a že je to přirozený. A přirozený to je proto, protože uh, je tady ještě jeden vliv, který tady Sean Leiden pojmenoval, který vám doskočí a dojde, a to je zvyšující se cena her, respektive zase tlak ze strany hráčů na co nejvyšší možnou kvalitu a kde jinde se to má střetávat s naplněním nebo se zájmem naplnit tu těch hráčů než právě u těch her, který vychází přímo od výrobců konzolí. A právě třeba Sony stojí už x let na tom, že v tom jejím portfoliu a v tom středu toho portfolia jsou velký singleplayerové zážitky od těch velkých studií, ty skvělé produkční kvality a tak dále. Ale problém je, že ta cena těch her, nebo spíš hodnota těch her, spíš pardon, ne hodnota ani cena, ale náklady na vývoj těch her, že neustále stoupají a je nutný hledat prostě jiný zdroje příjmu, nebo další zdroje příjmu. Když náklad na vývoj hry přesáhnou hranici 200 milionů dolarů, exkluzivita je vaší achilovou patou. Zmenšujete sami trh, který můžete zasáhnout. A to je prostě problém, podle Šona Leidna. navíc ten další problém tkví v tom, že aktuálně jsou trendy hry třeba jako live service nebo nějaký free-to-play hry, které už dopředu počítají s tím, že vy do nich sice napumpujete spoustu peněz na vývoj a na marketing, ale počítáte až vlastně s tím jako sekundárním utrácením těch hráčů, až vlastně s tím, že jako v těch hrách budou něco utrácet. A to bude ten váš hlavní proud toho příjmu. A on říká, vezmeme v potaz, že jako v 95% případů free-to-play hráčů neutrácí uh, prostě nikdo nic v těch hrách, hrajou tu hru zdarma, bezplatně a jenom těch 5% vlastně živí celou tu hru, ty velryby, že, jak se o tom tady často mluví a podobně, tak ještě o to je křiklavější ta nutnost rozšířit ten záběr, komu ty hry dáváš, abys prostě získal ty peníze, peníze zpátky. A úplně nejhorší, podle Shona Leidna, je to samozřejmě z pohledu těch single-playerových her, protože to jsou v zásadě, řekněme, v zásadě jednorázové záležitosti. A když ty prostě uděláš hru, a on tady prostě říká, pokud utratíte 250 milionů dolarů za nějakou hru, chcete ji prodat co největší množství lidí, aby se vám ty peníze vrátili zpátky, i kdyby jste si tu šanci, že oslovíte víc, víc, lidí, zvýšili třeba jenom o 10%. A tím možná i odpovídá zpětně na tu otázku, proč se Sony hrne do vydávání her na PC, například, když víme, z nějakých úniků, nebo z nějakých oficiálních zpráv, jako z finančních, že se prostě těch her třeba na tom PC, některých z těch her neprodalo příliš, takže to pro ně je ta příležitost, do které jsou ochotní investovat, protože věří, že alespoň část ještě peněz získají hmm. za to, že to vyvinuli. A jako je to, je to celkem logický A samozřejmě to sedí i na ten Microsoft. Uh, zcela nepochybně. Dneska se o tom ještě ostatně budeme bavit v souvislosti se CEO sea Thieves. Sean Layden prostě říká, že není proč se divit, že i Microsoft hledá větší publikum a uh, tedy uh, větší odbytiště pro ty svoje hry. No a pak ještě trošku kriticky, je to jeho pohled, je to jeho názor, se vlastně jako strefuje do toho náma nejvíc sledovaného segmentu videoher, toho pro nás tradičního vydávání her na PC, na konzolích a podobně. On prostě říká, že mu přijde, že vývojáři, vydavatele, ale možná i výrobci konzolí, lomeno vývojáři prostě first party titulu trochu ustrnuli v tom, že neumí, lomeno nechtějí oslovovat další publikum, který by jako potenciálně si třeba tu konzoli koupilo a hrálo na ní. Říká, že prostě společnosti jedou na obrovskou jistotu, byť třeba ve velkých objemech, a vlastně se strefujou tím svým zacílením jenom do lidí, který už získali, který už mají. A on vlastně tady docela ještě vytahuje takovou zajímavou myšlenku, že historicky, on teda říká od PlayStation 1, já jsem to uh, nepočítal a neporovnával, ale on říká, že podle jeho informací od PlayStation 1, CCA, že vlastně vždycky tady bylo v maximu jenom asi 250 milionů lidí, kteří hrajou aktivně v té dané generaci, nebo Bo, jak se to různě prolíná na konzolích. A že prostě nebylo vlastně jako v oběhu víc aktivních konzolí než kolem 250 milionů. A to vzhledem k tomu, že je tady potenciál oslovit hrama několik miliard lidí, tak on říká, je prostě problém. A pak podávají takovou větu, pokud 95% světa nechce hrát Call of Duty, Fortnite a Grand Theft Auto, bude odvětví chrlit další Call of Duty, Fortnite a Grand Theft Auto? To vám nikoho dalšího ve smyslu nových hráčů nepřinese. A ačkoliv se těchto her prodávají stovky nebo je hrajou prostě, stovky milionů a hrajou je prostě hráči opravdu jako ve velkým množství, tak to ale vlastně v poměru toho celého koláče není tak velkým množství a to je něco, co prostě Leiden kritizuje a říká, že by ty herní společnosti měly uh, dělat líp, tak aby oslovili i víc hráčů, který by si prostě rovnou koupili tu platformu a nemuseli je hledat prostě někde jinde jeho pohled, můžete to brát samozřejmě jenom jako nějaký prostě vhled člověka, který dlouho herním odvětví funguje. Mně to přišlo docela zajímavý a mělo to dle mýho i docela jako hlavu opatu. Dobrá, pojďme se posunout na další novinku. Na neděli připadal takzvaný Mario Den, takže samozřejmě se přímo nabízelo, aby se Nintendo podělilo o nějaký novinky z tohoto toho vesmíru. Vlastně to nebylo tentokrát tak rozsáhlý, pokud jde o třeba stopáž, ale dočkali jsme se krátkého videa, ve kterém ovšem padlo hned několik podstatných informací. Začneme u filmu, respektive tvé o Super Mario Bros. ve filmu. Zdeněk může už oprašovat začít jeden ze svých dvou kostýmů Maria, protože ano... V dohledné době, i když je to zatím termín docela vzdálený, vyrazíme opět do kina na Máriova animovaná dobrodružství. Dočkáme se dalšího filmu. Jeho přípravy byly oficiálně potvrzeny, ačkoliv se v zákulisí už nějakou dobu spekulovalo o tom, že všechno tomu nahrává vzhledem k úspěchu jedničky. Premiéra bude příští rok, konkrétně ve Spojených státech, už byla stanovena na 3. dubna 2026. Já jsem řekl příští rok, ale samozřejmě myslím. 26, 26 pardon. A Nintendo na tomto filmu nepracuje. Sama, Opět si povolalo na spolupráci odborníka a animátory ze Studia Illumination, takže stejně jako v případě toho prvního dílu. Ten projekt je na úplném začátku, to je poměrně jako jasně deklarovaný v tom krátkém videu a konec konců i ten, ta chystaná premiéra tomu nasvědčuje a pokud jde o příběh, tak samozřejmě nevíme v podstatě vůbec nic s výjimkou toho, že by to na tu jedničku mělo nějak logicky navazovat. Režie se ujmou Aaron Horvát a Michael Jelenik. Nebyla to jediná věc, o který se mluvilo, ty dvě další se vlastně týkají taky termínu, ale v tomto případě už her. Zjistili jsme, že remake Paper Mario Thousand Year Door vyjde 23 května a remaster Luigi's Mansion 2 HD vyjde 27. června letošního roku. A ani to není pro ty hry úplně všechno, protože ještě 12. března, tedy už zítra, se dočkáme rozšíření kolekce her s Mariem pro Game Boy, které jsou k dispozici v rámci předplatného Nintendo Switch Online. Ta existující nabídka se rozroste o tři další tituly, konkrétně Doktora Mario, Mario Golf a Mario Tennis. Doktor Mario je titul, který debitoval v této verzi, ve které bude dostupný původně na úplně prvním Game Boy, a Mario Golf a Mario Tennis pochází z Game Boy Color. Hmm. Další zpráva bude tak trošičku malinko navazovat na toho Šona jedna respektive nějaký vydávání her původně exkluzivních na další platformy. Bavit se budeme o Sea of Thieves od Rare, respektive od Microsoftu. Na konci února jsme se dozvěděli už konkrétní jména těch čtyř her, který Microsoft plánuje. V případě Pentimentu se tak už stalo vydat na dalších platformách. Pentiment byl první, bude na následovat hi už za pár dní, pak na začátku dubna to bude Grounded a na konci, právě, na konci dubna právě Sea of Thieves od Rare. A teď se stalo, a všiml si toho například účet na Twitteru Benji Sales, ale logicky i další, protože je to oficiální zpráva, nebo ne, no, oficiální zpráva, ale oficiální zdroj, protože na přímo PlayStation Store, kde je žebříček nejvíce nebo her, který mají nejvíc předobjednávek, tak se na prvním místě, trochu překvapivě, v Spojených státech, Velké Británii, Německu a Francii objevilo právě Sea of Thieves. Mm. To znamená hra z jiné konzole, od úplně jiného výrobce konzolí, hra, která do té doby, prostě než se o tom začalo mluvit, byla exkluzivní pro PC a Xbox, teď měží na PlayStation a opanovala ten aktuální žebříček. Paradoxně na druhém místě v tom, v tom, myslím, evropským žebříčku, tak je MLB The Show. Což je hra vlastně jako Ocony, tak jako tím. Ale uh, logicky v těch zmíněných zemích uh, nebo regionech, tak uh, se dostal Sea of Thieves před, uh, kromě MLB The Show, třeba Star Wars Battlefrontu, Retro Collection uh -huh. nebo uh, Dragon's Dogma 2, velice očekáno, Rise of the Ronin, už taky velice uh -huh. blízko, Stellar Blade. Tyhle ty všechny hry uh, Sea of Thieves uh, měsíc a půl před svým uvedením na PlayStationu dokázalo překonat. Uh, sea of Thieves se přitom hrá taky z roku 2018, což jako je. Řekněme dalším úspěchem pro Rare a Microsoft, že něco tak jako už letitýho, přeci jenom je to skoro 6 let, tak, že se dokázalo uh, takhle vyšroubovat někam nahoru. a Ačkoliv to prostě není metrika, která by pak rozhodla o nějakým budoucím úspěchu, tak je minimálně vědět, že o tom mají hráči na PlayStationu zájem. Což je možná klíčový pro uh, pokračování téhle strategie, jak o tom mluvil Phil Spencer. On řekl, že to vydání těchto z těch titulů, které už jsou třeba trochu starší nebo menší, ve smyslu toho, že se neočekávalo, že povedou uh, tu nějakou exkluzivní nabídku PlayStationu, takže ten zájem o ně rozhodne, jak se Microsoft bude stavit do budoucna k tomu dál a tady teda je vidět, že zájem o to rozhodně je, navíc z Rare zaznívají i různé informace o tom, že chtějí podpořit tu PlayStationovou verzi, že zaručí, aby třeba fungoval ovladač DualSense podle očekávání, to znamená s aptikou a s adaptivním triggerem, mluví o tom, že samozřejmě bude cross-platformová, takže budete moci hrát s hráčima na ostatních platformách a to jsou věci, které jako jenom podporují, řekněme, docela dobrou náladu kolem toho uvedení Sea of Thieves na PlayStationu. Že to vyvolává i nějakou negaci, nějaký prostě kritický a někdy trochu úplně mimozní komentáře, tak ho prostě je, ale minimálně v tomto případě se teda zdá, že Microsoft to trefil. Wonder Woman pomůžou na svět vývojáři Gotham Knights. Wonder Woman je titul, který byl oficiálně oznámený koncem roku 2021. Bůh ví, jak se na něm ve skutečnosti dlouho pracuje, protože on už pochopitelně byl nějakou dobu ve vývoji. Dosud jsme z něj ovšem viděli jediný velice krátký teaser a v podstatě jsme se o té hře nic moc nedozvěděli nad rámec toho, co ten teaser nebo titul samotný prozrazuje. To podstatné, co víme od samého začátku, na tomto projektu pracuje Studio Monolith Productions, mimo Mimo jiné autoři Shadow of War a Shadow of Mordor, ale teď jsme zjistili, že nedělají Wonder Woman sami, ale že se k ním připojili vývojáři ze studia Warner Bros. Games Montreal, mimo jiné autoři Gotham Knights, ale taky prequelu Batman Arkham Origins. Ta zpráva, že Monolith Productions mají kolegy k ruce, nepřišla tentokrát nějakou tiskovou právou nebo nějakým oficiálním oznámením, nicméně fanoušci se dopátrali ty informace na základě pracovních inzerátů, ovšem v tomto ohledu už nejde o nijak nespolehlivý zdroj, protože ty nabídky práce do studia Warner Bros. Games Montreal hovoří zcela jasně, transparentně, mluví o tom, že ti noví kolegové, kteří hledají v tomto týmu, tak se budou podílet právě i na vývoji Wonder Woman společně se studiem Monolith Productions. Pochopitelně ta kooperace dává smysl i s ohledem na to, o čem tady byla řeč. Studio One Bros. Games Montreal má zkušenost se superhrdiny, takže pravděpodobně se můžou podělit o nějaký know-how. Můžeme jenom doufat, že výsledkem bude o to lepší titul a hlavně, že se konečně dovíme už letos nějaký konkrétnější podrobnosti a uvidíme tu hru přímo v akci. Na konci minulého týdne jsme říkali, nebo jsme vám říkali zprávu o tom, že Studio Arrowhead potvrdilo příchod mechů do hry Helldivers 2. Všechny ty předchozí spekulace se skutečně naplnily. My jsme nejdřív dostali vlastně Potvrzení takovým tím plagátkem, že v továrnách na planetě tien Kvan uh, už tyhle mechové vznikají, že brzo se budou na bojišti. A pak přišel ten zajímavý twist, že pan Joel, uh, který se stará o, uh, o tu hru, respektive o její náplň ve smyslu nějakého toho příběhu a těch velkých rozkazů, takže vymyslel tu hru o osvobození tien Kwan A když jsem tady já vám tu zprávu tlumočil, že tedy hráči se vrhají do té mise a osvobozují tu planetu, že se to blíží, že to může padnout během víkendu a že, uh, že je to nastavení tak, aby konečně hráči uspěli a ty mechy získali. No tak prdlačky, tak už v pět odpoledne, v pátek, už mechové byly osvobozeni z továrny a hráči je teda začali, mohli začít normálně používat klasickým tím deployment systémem. Omezení tam není, v podstatě musí být jenom na levelu 25, aby vám tenhle ten jako add-on nebo tenhle ten deployment byl k dispozici a pak se o toho můžete pustit. Vlastně hráči se to celkem pochvalují, řekl bych, ten mech Exo 45 Patriot vypadá přesně tak, jak vypadal na těch uniklých videích a záběrech, samozřejmě odpovídá tomu, jak vypadal na tom letáku, má raketomet, má, má palubní kulomet a prostě je to zajímavá součást a zpestření té hratelnosti. Myslím, že na to nepřicházejí žádný v tuhle chvíli nějaký jako kritický ohlasy o nev vyváženosti nebo něco takového, i když to se může samozřejmě změnit v průběhu nadcházejících třeba dní nebo týdnů. Společně s tím, že tady do hry ty mechové přibyly, tak 14. března ještě dorazí velký update, který přinese další experimentální zbraně, zajímavý prototypy brnění, jako je X03 prototyp 3, X16 prototyp 16, X00 prototyp X, nový zbraně, jako je SG8P Punisher Plasma, pak Arc 12 Blitzer nebo LAS-16, což je laserová puška, Jo, taky. nebo pistole, LAS-7 Dagger, jo, taky, uh, omračující granát, G23 Stun. Omračil mě. Omračil tě. Nový kápě, nový emoty, prostě jednoduše takový obsahovej uh, přídavek. No ale není to jenom za to všechno veselý a radostný, uh, hráči si taky trochu stěžujou na uh, takový malý neduch, který se objevil v té hře, už si toho všimli samozřejmě i hráči, uh, vývojáři a vlastně prosí hráče o nápad, jak to vyřešit. Proto se děje to, že sice plně v souladu s pravidlama té hry Uh, Nicméně dochází k narušování matchmakingu tím, že zakladatelé těch mm -hmm. jako misí nebo prostě zakladatelé těch lobby, který tam jako si ty další hráče, tak vykopávají hráče, u nich vidí, že nemají výbavu odpovídající aktuální metě té hry. Jo, samozřejmě, to není na těch nejnižších úrovních, ale když už se přehoupnete někam dál, kde už jako tu výbavu mít můžete, tak skutečně jako hráči jsou vlastně jako penalizovaní za to ze strany nejhráčů, že nevyužívají tu nej, nejlepší možnou, jo, nejefektivnější výzbroj a výstroj a prostě jsou vykuknutý a hledají se další hráči. A to je prostě něco, co jako není v v rozporu s těm pravidlem, protože kiknout hráče z lobby můžeš, to jako je normální mechanismus, ale jako lidsky herně je to trochu problém pro tu hru a výváři prostě to potřebují nějak vyřešit. A doslova se ptají hráčů, mm -hmm. jaký by měli nápad a jsou na prahu prostě nějakého dalšího problému nebo jednoduše prostě operace, kterou musí uh, vyřešit tak, aby hráči nebyli rozmrzelí, ti co dostanou uh, mm -hmm. kick, ale zároveň i ti, kdo prostě chtějí hrát na tu efektivitu, tak aby měli s kým a aby prostě se necítili, já nevím, stahovaný zpátky prostě někým, kdo to nehraje jako, jako, oni. On totiž neexistuje jako jednoduchý recept na to říct, co je dobře a co je špatně. Že? Někdo to hraje podle tabulek, aby to prostě bylo co nejefektivnější, někdo si to chce užít, protože se mu zrovna tahle zbraň líbí, jo? Mm -hmm. nebo něco takového. Sami že Takže... řekli, že to hráči nemají tolik jako řešit, nemají se snažit toho dopátrat, ta... že jsou tam nějaký skryté statistiky, ať používají zbraně, které jsou jim milí nebo sympatický. Přesně, přesně tak. A uh, proto teda recept, jak uh, to v těch lobby Vladimir Leap. Další na řadě je bojovka Multiversus, to je taková variace na Super Smash Bros. od společnosti Warner Bros. Games. A už v minulosti jsme si ji představovali. Ona dorazila na trh v takový, jak se později ukázal, vlastně poloskušební verzi. Loni, někdy v přibližně v polovině nebo dokonce 22, to bylo už dokonce předloni. Já vlastně, jsem se loni, ale to možná bylo dokonce předloni. Nějakou dobu zkrátka Multiversus byl k dispozici a pak zmizel. A teďka se konečně vrací a už tady byly před pár dny a týdny některé náznaky. Myslím, že zejména třeba rodiče tady ve střední Evropě měli podezření, že se tak stane, protože zatímco někde v Austrálii a ve Velké Británii se spekulovalo o tom, že údajně někde v oblasti oceánie se objevily na oficiálním webu McDonaldů náznaky, že v budoucnu se v Happy Mealu objeví nějaký krabičky a kartičky tak tady... ze série Multiversus, tak ty už my máme kartičky, doma, protože ty vzesně. už tady několik týdnů jsou, to už se samozřejmě sbírá. A teďka teda výváři potvrdili to, o čem se spekulovalo, a sice, že 28. května Multiversus znovu vyjde. Není to samozřejmě jen tak, že by autoři se rozhodli vzít tu stejnou hru a jenom ji poslat znovu na trh. Dorazí pochopitelně multiverzus i s nějakými novinkami. Tak v první řadě je to technologický upgrade, protože vývojáři přesedlali na Unreal Engine 5 generace. Potom se máme dočkat nového PVE režimu, takže další způsob, jak si multiversus mhm. zahrát. Obecně pak tým říká, že se poučil z beta verze, nebo z toho, co beta verzi teďka zpětně nazývá, že autoři nazbírali spoustu feedbacku, kterým samozřejmě umožnil vyladit tu hratelnost ke spokojenosti, jak věří hráčů. Lepší má být hratelnost, dorazí do hry nový hrdinové, dočkáme se nových aren, tak můžeme jenom popřát autorům, aby jim to tentokrát vyšlo, protože ten prvotní vstup na trh vlastně zpočátku vypadal mimořádně úspěšně. Mluvilo se o tom, že ta hra boří jeden rekord za druhým, ale pak tam došlo k takovému jako nečekanému, ale velice prudkému propadu těch aktivních hráčů. Začali brblat fanoušci na to, že opravy nepřichází dost rychle že nový obsah do té hry neproudí, že se nedostává v nových postav. Na tom všem pochopitelně mělo teďka studio možnost zapracovat. Tak uvidíme, jak to dopadne. Možná i my se výhledově na ten titul zase podíváme. Další, kratší zpráva se týká Silent Hill 2, remaku, na kterým pracuje Bluebr a to, že ta hra vzniká, to víme už od roku 2022, a nicméně za tu dobu jsme se tam například nedozdělali na tom vydání. A viděli jsme nedávno video, který hráče příliš nepotěšilo, dokonce Piotr Babieno, CEO Bluebru, dělal tak trochu humory a ve videu, který teda už je smazaný, tak dělal srandu a říkal jako, že pár těch negativních komentářů pod to video na YouTube psal on sám Hahaha, ha, ha, a že to video jednoduše neodpovídá tomu, jak ta hra vypadá, nebo jak má, jak má působit. A naznačil tam, že prostě mezi Bluebrem a konami, co by vydavatelem té hry a orgánem, který nebo subjektem, který řídí tu marketingovou kampaň, je určitý rozkol, nebo minimálně nějaký nepochopení nebo, nebo něco takového. Tak to bylo taky divný zemětřesení, ale prostě pořád nemáme ten termín té hry a už by to jako mohlo být na spadnutí, Vzhledem k tomu, že Loni byl to právě Piotr Babiono, který vlastně jako řekl v jednom z polských rozhovorů, že ta hra je hotová to bylo špatně interpretovaný ve smyslu toho, jako, že už to vyjde, pak to bylo upřesněné, že myslel obsahově hotová, ale že potrvá nějakou dobu, než to odladí, ale to už bude na konci března zase rok. Jo? Takže opravdu už je to jako docela na místě očekávat. No a teď se zdá, že asi vývojáři udělali jeden z těch důležitých kroků, protože Silent Hill 2 získal v Jižní Koreji rating a to většinou bývá určitým přeznamenáním toho, že v nějaký dohledný době už by to mohlo dorazit. Někdo si dělal legraci, že rating pro short message, Uh -huh. Byl šest měsíců předtím, než ta hra z nenadání vyšla, tak říká, tak ještě počkáme půl roku a pak to možná okay. dorazí. Na ten rating upozornil Gemacu, ale samozřejmě i řada pak nějakých dalších lidí na Twitteru a podobně. Ten rating je podle očekávání určený, že je to hra pro dospělí, podle očekávání. A samozřejmě je tam takový ten popis toho, co v té hře je, aby to mělo ten rating, nebo proč to má ten rating pro dospělí, tak je to takový ten proto jazyk, trochu navíc je to ještě přeložený z Korejštiny, já moc korejsky neumím. Takže nadměrný množství krve, projevy chaosu. Mě to se docela líbí. Násilní scény, při kterém dochází k rozčtvrcování nepřátel. <laughs> to je docela silent. Uh -huh. Pak projevy hnusu taky. Uh -huh. Tvorové s bizarně prohýbanými končetinami taky projevy strachu ve strašidelných kulisách a s bezútěšnými zvuky. No, zatím by to mohlo být buď celý dvojka dvojka, anebo scény odehrávající se doma u nás v koupelně, než se jdu vykoupat. Jirka se rozštvrtí vždycky. Skroucený scény nus Scény hnusu, hnusu projevy hnusu. Dobrá, no a to je v zásadě všechno. Víc fakt nevíme a musíme čekat na oficiální zprávu, kdy to konečně dorazí. Uf, tak jdeme na konečně na Fallout 5. Tak, tak pane, oni tady utopili uprostřed novinkového zhonu první informace oznává. o Falloutu 5. Nicméně, ale je to taková jako lišácká zpráva, protože my pro vás nemáme informace o Falloutu 5, ale máme pro vás informaci o tom, kdo obdržel mezi prvníma informace o Falloutu 5. To je skvělé, já to miluju. A jsou to autoři seriálu Fallout. Ty, Nepodělil se o takovýhle žávý tajemství, s nima nikdo jiný než Todd Howard z Bethesdy jen tak pro nic za nic, nebo aby jim udělala radost, ale protože se chtěli v Bethesdě ujistit podle Toda Howarda, že se seriál vyhne všem tématům a tajemstvím, který chtějí samotný vývojáři použít do chystaného pátého dílu Falloutu. To slovní spojení chystaný pátý díl, to berte jako se značnou nadsázkou, protože se to vyšel Starfield, tam ještě autory čeká spousta práce, další na řadě Elder Scrolls. Já jsem se musel jako ujistit pohledem jako do vyhledávače, o jaký hře se tady vlastně jako bavíme a jak daleko tak může být. E, hodně, hodně, daleko. Takže případné podobnosti, pokud by snad jako nevědomky filmaři chtěli ve scénáři nebo přímo v tom seriálu sáhnout k něčemu, co by jako vlastně Bethesda vyhodnotila jako něco, co sama chystá pro to možný pokračování. to Howard prozradil tuto informaci v rozvodu pro magazín Den of Week a skutečně řekl, že tady Byly v minulosti nějaké věci při přípravě toho seriálu, u kterých řekli: Hele, to byste jako radši dělat neměli, protože to my chceme udělat pro Fallout 5. Teď je otázka, jestli to skutečně měli v Bethesdě v plánu, ale tam si něco přečetli a pak to? řekli, jo, tohle to, no, to je docela dobrý, no, ale vlastně jsem chtěl říct, že to už jsem vymyslel, to vlastně to už nemůžete <laughs> použít, protože to jsem, to jsem, vymyslel. Já, jinak znovu padlo to zdůraznění, že bez ohledu na nějaký možný jako průniky nechtěný, tak ten seriál nabídne svůj vlastní separátní příběh, že nebude vyprávět příběh žádný dřívější, existující ani chystaný hry, že to je něco, čemu se chtěli vyhnout. A taky vlastně celá tato informace je svýho druhu narážkou na jeden jako z dřívějších výroků, kdy se myslím přímo Jonathan Nolan nechal slyšet, že to, co jako dělají s tím seriálem, v podstatě znamená, jako, že chystají takový jako Fallout 5, no a když došlo k tady ještě navíc k této ne, ne snad přímo korekci, ale doplnění, že teda jako Fallout 5 jednou od Bethesdy bude a že naopak jde o to, aby se v seriálu neobjevily věci, které budou ve Falloutu 5, tak ještě se objevil takový jako dodatečný humor, že teda vlastně jako ten seriál je jako, Fallout 6, ale to teda berte samozřejmě s velkou nadsázkou. Seriál se blíží, uvidíme, jaký to bude. Hra ta je podle mě o poznání dál. No to jako nepochybně. No, no jako opravdu o... 2037 třeba. Hodně dál. No, jako fakt, fakt daleko. Dobrý, tak pojďme dál. Pojďme k informaci, která teda není vůbec takhle veselá. Uh, je to informace, která se týká v celku nečekaného uzavření dalšího studia. Uh, to studio se jmenuje Deviation Games a došlo k tomu uzavření toho studia uh, s největší pravděpodobností, ale téměř jistě, minulý pátek. Já říkám téměř jistě, protože Deviation Games, ani materská společnost Deviation Games, společnost Sony, uh, pod jejíž křídla v rámci PlayStation Studios Deviation Games spadalo, tak ty ještě to oficiální oznámení nepřinesly. Ještě nikde se neobjevila ta zpráva oficiálně, ale uh, ty informace o tom, že to studio je uzavřený, se začaly vlastně objevovat na LinkedInu poměrně otevřeně uh, na profilech jednotlivých vývářů nebo zaměstnanců uh, Deviation Games, teď už teda těch bejvalejch. Uh, byl to například grafik, uh, který se jmenuje, pardon, Alex Hansted, ten napsal, že to studio bylo uzavřeno a že teda hledá nový uplatnění v tom a v tom oboru. To samo o sobě by ještě jako nemuselo mít nějakou extra velkou váhu, i když už to bylo takhle otevřeně hození do placu a začalo to lidi komentovat v tom smyslu, jako tak to je škoda a, a tak dále, co se stalo. Ale pak se ozvala podobným způsobem šéfka HR oddělení, uh, Kriste Stůl a ta v podstatě oznámila. Ona říká, že jako přichází oznámit, mm -hmm. že to studio je ukončený, nebo že, že, že to studio bylo zavřený. Uh, napsala jsem nesmírně vděčná za příležitost pracovat s každým jedním z vás. Uh, pak dál prostě rozebírala, uh, že teda to studio už pokračuje a že ten pátek minulej, že to byl ten poslední den. A oni při tom na začátku začali s nějakou jakou nezávislostí nebo autonomí, podobně jako ten tým J. Tremondových. Přesně, že jo? přesně tak. Ten, ten začátek tohoto studia nebyl spojený se společností Sony, Sony pak získala uh, to studio pod svojí střechu v momentě, kdy uh, se asi začalo pracovat na nějaký první hře, uh, protože to studio v roce 2021 založili veteráni z Tejarchu, uh, Dave Anthony a Jason Blundell, tak uh, bylo na místě očekávat, byť nikdy oficiálně hra uh, která vznikala v Deviation Games, nebyla oznámena. Dalo se očekávat, že to bude nějaká akce, střílečka. Ono uh, o tom uh, dřív mluvili právě v rámci spekulací třeba Kotaku a myslím, Jason Scherer. Uh, jednoduše měla tam vznikat nějaká tříáčková akce. Uh, to se mělo Sony zalíbit, proto po tomhle z tom studiu skočili. Jenomže už o rok později, uh, po té, co to bylo založené, a ještě ten rok to skončilo u Sony, tak v roce 2022 odešel jeden z těch zakladatelů, hmm. uh, byl to tedy konkrétně ten Jason Blandel, ten odešel pryč. A pak se loni v květnu psalo o tom, že z tohohle studia odešlo asi 90 lidí. A to, Je studio, dost. to studio mělo v té době asi 180 lidí, takže mm -hmm. asi, asi polovina lidí odešla pryč. Takže už to bylo takový jako dost, dost na vodě a teď teda ty oficiální zprávy, uh, no, polooficiální zprávy mluví o tom, že to studio bylo zavřené. To studio uh, tu hru nepředstavilo, nikdy neoznámilo, Sony nikdy ten krok neučinila. Jak říkám, měla to být velká střílečka, tříáčková, ne nutně druhý Call of duty nebo konkurence pro Call of duty, ale minimálně prostě snaha stoupit do těchto z těch jako vod a uh, ze strany Sony to mělo být do nějaký míry podpořený prostě investicí a zájmem něco takového udělat. Nevím, jestli to vzalo za svý, možná po přehodnocení nějakých uh, live service her a přístupu k ním, což se stalo uh, nedávno v Sony, uh, těžko říct, ale uh, taková je realita a myslím, že už jako zbývá pouze formálně to stvrdit prostě nějakým oznámením nebo nějakou těžkou zprávou. Další novince se přestěhujeme do Brna, tedy alespoň symbolicky, protože Brno je jedno z nejdůležitějších center herního vývoje u nás. Sídlí tady řada významných studií, pravidelně se tady pořádají zajímavé akce, no a na další takovou můžete vyrazit. Za necelý dva týdny od 22. do 23. března se na Fakultě výtvarných umění VUT a v Kreativním hubu KUMST uskuteční festival nazvaný Lektvar. Jak sami pořadatelé říkají, tak Lektvar je první tuzemský festival, který si podle nich klade za cíl zasadit studentské hry do širšího kontextu umělecké scény a kreativních průmyslů. První ročník představí téma barev v celém spektru jejich využití, ať už v autorském či všeobecném herním vývoji a ilustraci. Hlákej nás organizátoři na tuto událost. Akci pořádá Atelie herních médií a Fakulta výtvarních umění VUT. Cílem pořadatelů je podle nich vybudovat platformu, která se bude dlouhodobě soustředit na mapování a prezentaci studentské herní tvorby. Chtějí průběžně sledovat školní a vzdělávací se, instituce, které se do herní kultury v současnosti zapojují. Akce je otevřená všem studentům a studentkám bez ohledu na obor a typ školy, takže zdaleka nemusíte studovat jenom právě takovýhle obor a nejdůležitější pochopitelně jsou samotné hry, ale nejen ty digitální, o kterých my tady informujeme v drtivý většině, ale i deskový a nebo nejrůznější herní experimenty. Co je podstatný, není to událost, o kterou by se měli zajímat jenom odborníci, pedagogové nebo ty zmínění studenti. Akce je otevřená i pro veřejnost a vítán má být úplně každý. Vstup je zdarma, stačí se jenom zaregistrovat online na oficiálním webu. Lektvar jinak obecně láká na workshopy, přednášky i výstavy. Pokud tedy nemáte zatím v tom termínu žádný program, tak jsme vám možná s Vortexem pomohli obsadit váš kalendář. Víc informací o této akci najdete v článku u nás na webu, na oficiálním webu, na Facebooku nebo na Instagramu, na sociálních sítích. Můžete samozřejmě pořadatele sledovat a průběžně dostávat nové aktuality. Tak pojďme teďka zase od Lechtvaru a z Brna, pojďme do, do, Koreje za společností Krafton, ale ještě konkrétně i za výváři z PUBG Corporation, protože uh, oni zveřejnili video, uh, který má bezmála 25 minut a v něm se zabývají tím, co můžou hráči PUBG očekávat pro rok 2024. A zdá se, že rok 2024 může být pro tuhle stále velice populární a stále velice úspěšnou hru dost přelomový a dost důležitý. V první řadě se PUBG dočká přechodu na Unreal Engine 5, s čímž samozřejmě pojí i celá řada grafických vylepšení a i vlastně možností, které vy, co by hráči v této hře, budete mít. Jedním, nebo jednou z těch věcí, která se zmiňuje asi nejčastěji, ale je to opravdu jedna z mnoha, Věcí, tak je zničitelný prostředí, nebo alespoň částečně zničitelný prostředí, ale taky třeba možnost, o tom se tolik nepíše, to prostředí transformovat a třeba si vytvořit nějaký vlastní kryt. Takže v jednom ze záběrů je skutečně vidět, jak má ten voják místo ruky, teda místo ruky, ne, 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 místo má... ruky má... ne, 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 místo pušky v ruce má krumpáč, a kopesy vlastně takový jako zákop, nebo takovou jako díru, do který pak potenciálně může lehnout. Ten klípeček je krátký a má yes. demonstrovat nějaký jako budoucí rozpracovaný v tuhle chvíli možnosti. Zároveň taky se chtějí vyvářit z PUBG Corporation zaměřit třeba na uživatelský obsah ze strany hráčů. Dostanu se k tomu za krátkou chvilku. Co se týče změny toho engineu, jak už jsem to říkal, to stěžení je využít ty aktuální technologie, který Unreal Engine 5 má, přinést tedy modernější vzhled té hry, nepochybně se zvednou hardwarové nároky, takže hráči, kteří třeba teď už to opravdu jako hrajou na nějakou Uh, nějaký low setting a už jako hmm. trhnout dno, tak to asi úplně nezvládnou, budou muset upgradeovat, ale s tím se to prostě neodbitně pojí. Hráči na konzolích na druhé straně zase mají očekávat jako nárůst kvality, ale uh, nenutně uh, nějaký zvýšený nárok na, na hardware, takže v tomhle ohledu určitě v pohodě. Co se týče uživatelského obsahu, tak tam výváři nebyli příliš jako specifičtí a konkrétní v tom, co můžou hráči očekávat, ale uh, podle očekávání nebo s nějakou, s nějakou obrovskou mírou pravděpodobnosti uh, si hráči budou mít, moci vytvářet. Vlastní mapy, jako custom mapy, budou si moci vytvářet nějaký nový módy A trochu se zdá, že PUBG se malinko inspirují u Epic Games, u Fortnite, mm -hmm. to je trochu jiná sorta, ale právě v tom ohledu jako nabídnu hráčům volnost, malinko a taky trochu něco jiného, než jenom ten Battle Royale režim. Mm -hmm. Neříkám, že by PUBG nebyly nějaký časové módy nebo něco takového, zombíci a podobně, ale jako dát prostě těm hráčům trochu větší pestrost, malinko rozšířit ten v těch herních módů. A ruku v ruce s tímhle jde i vlastně přání vývojářů s PUBG Corporation pokračovat ve spolupracích s nějakýma vlastníkama licencí, mm -hmm. jo, uh, skrz který prostě můžou do do PUBG proudit na úrovni prostě nějakých sezónních updateů, uh, podobný update nebo podobné přídavky jako právě do Fortniteu, spojený s nějakými značkami. V minulosti už to několikrát proběhlo a mělo by to nějakým způsobem pokračovat. No a pak celkově uh, v tom videu, on je dlouhý a dost obsáhlý, takže vylepšení gunplaye, další předměty, které budeš používat pro to přežití v té hře, takže léčení nebo nějaký zvýšení tvý uh, tvé, staminy, uh, má se zlepšit, uh, a přesnit pohyb a animace toho hráče, mm. té postavy, kterou má ať už s pohledem third person nebo first person. Ty skiny, spolupráce se značkama, to jsem říkal, má se trochu refreshnout systém příchodu skinů na zbraně do té hry, do toho black marketu a zároveň i tak, že by hráč měl dostávat nějaký skiny. Má se zpřesnit matchmaking a samozřejmě neutuchající práce na anti-cheatu mají pokračovat i v roce 2024. Magazín Verge jako první upozornil, že po nedávném sporu Nintendo s vývojáři emulátorů Yuzu a Citra končí další podobné programy. David Bera, který vytvořil tzv. Pizza Emulators, konkrétně Pizza Boy GBA a Pizza Boy GBC, stáhl všechny svoje aplikace emulátory z obchodu Google Play. Umožňovali na Androidu hrát hry pro Game Boy Advance a Game Boy Color. Ve vzkazu na, Discord, na Discordu Bera uvedl, že se rozhodl dá přednost rodině před vývojem aplikací, protože ale ty aplikace zmizely z Google Play úplně bez náhrady, tak se minimálně část hráčů zcela zjevně domnívá, že tím skutečným důvodem je ten zmíněný nedávný spor a vysoký očkodný, který budou muset zaplatit autoři Juzu společnosti Nintendo. Berá se o tom sporu vůbec nezmiňuje, to je nutný na tomto tom zmínit hmm. zdůraznit, to, on se na něj neodvolává nijak, ale nebylo by určitě překvapením, pokud by k takovým radikálnímu kroku přistoupil právě v obavě, že by mohl být potenciálně další na řadě nebo jedním z těch, kteří se můžou ocitnout na řadě. Sám Berá přitom připomíná, že na aplikacích pracoval dlouhých sedm let. To tady zdůrazním z toho důvodu, že je to takový. jako... Neříkám zvláštní, ale zajímavý, že sedm let něčemu věnujete tolik času a pak to prostě necháte odstranit bez náhrady. Šlo podle něj o obtížné rozhodnutí nechat ty aplikace úplně stáhnout z Google Play, ale říká, že rodina je podle něj na prvním místě. Jestli by to mohlo být i s tímhle souviset, být to třeba přáním rodiny, jo, že se třeba někdo z těch členů rodiny cítil tou situaci jako ohrožený nebo na něj jako nalíhal, to by byly spekulace, do toho nemá smysl nějak zbytečně jako zabřednout. Všem fanouškům Bera při této příležitosti poděkoval za podporu, povzbuzování, zpětnou vazbu, toho prej inspirovalo během těch uplynulých let k další práci, ale určitě by tady mělo zaznít, že ačkoliv nějaký verze těch emulátorů byly k dispozici zdarma, tak existovaly i takzvané proverze v tom Google. Google Play a právě ty Bera prodával přibližně za 5,5 dolarů. Ta cena se asi mohla lišit v průběhu těch uplynulých let. Mně se podařilo najít nebo vyštrachat z nějaký databáze, protože teď už tam ty aplikace k dispozici nejsou. Tu údajně poslední cenovku, která měla být 5,5 dolarů pro ten emulátor Game Boy Advance a 5,5 dolarů pro emulátor Game Boy Color. Tady samozřejmě by nebylo poprvé, kdyby potenciálně v podobném případě při nějakých problémech to mohl výrobce tady Nintendo využít jako něco, o co by se mohl opřít v případě, že by se chystal podat nějakou hmm. žalobu. Takže po těchto těch emulátorech se tedy zdá se slehla zem, to samozřejmě neznamená, že se neobjeví další nebo že neexistují alternativy, ale bude určitě zajímavé to sledovat, jestli někdo bude takovýhleho příkladu třeba ještě následovat. Další zpráva je zase ryze takového jako spekulativního charakteru, insiderský pohled, ale mluví o novém dílu série Ghost Recon, proto je to zajímavý, proto jsme zařadili a navíc zdrojem těch nových informací je Tom Henderson. Já to vezmu jenom ještě skokem o dva roky dozadu, kdy o té hře, nový hře ze série Ghost Recon mluvil magazín Kotaku, už tehdy padlo, že by se ten projekt interně mohl jmenovat Over, nicméně před těma dvěma lety, v roce 2022, se mluvilo o tom, že ta hra už má v roce 2023 vít, tedy rok poté, co o tom Kotaku mluví mluvilo. Ale vy zase víte, že by se to taky proběhlo určitý zemětřesení, změna nějakých projektů a podobně. A tohle asi uh, taky bylo ovlivněné těma interníma nějakýma změnama. Čili ta hra tady není, logicky. Uh, proto se stáčím k tomu Hendersonovi, který v roce 2003 zopakoval, takřka zopakoval to, co, mluvilo, to, co přinesl Kotaku už v roce 2022. A teď konečně přináší teda Tom Henderson nějaký nový informace. Ty informace pochází od zdroje, který má být obeznámený s vývojem a stavem vývoje uh, toho nového projektu Over Ghost Recon, uh, samozřejmě ten člověk to Hendersonovi dal zcela anonymně, nebo prostě podroužku anonymity, protože není oprávněn mluvit s médií a tyto informace šířit. Co je zajímavé, a dostanu se k tomu v závěru, tak Henderson měl díky tomu zdroji mít možnost se i podívat na aktuální záběry z té hry, mm -hmm. takže posoudit třeba i to, jak ta hra vypadá. Každopádně, projekt Over, to označení má zůstávat, pořád se tak má jmenovat. Co je zajímavé, tak se má vrátit hra Ghost Recon, nebo série Ghost Recon k first person kameře což je kamera nebo perspektiva, kterou ta hra měla na začátku mm -hmm. a pak v těch posledních dvou dílech například, tak dostala tu third-person perspektivu. Má to být realistická, skoro, skoro vojenská simulace. Samozřejmě ne úplně nutně, jako ty nejvíc hardcore hry, které teďka jsou na trhu, ale prostě má to mít jako tuhle povahu. Na druhou stranu to asi není tak šokující, protože když jste u Wildlands nebo... Uh, Breakpoint, co to bylo? Ghost Recon Breakpoint no, a Wildland. Myslím. myslím. <laughs> Teď se nejsem jistý, ale prostě ty dva předchozí díly. Když jste očesali had, vypnuli nějaký pomocníky a ukazatelé a podobně a hráli to s partou, která to hrát chce jako hm, dobře, tak vlastně se jste z toho takovou skoro vojenskou simulaci měli taky, takže to není tak šokující, ale přesto má na to klást uh, ten tým uh, vývářů nějaký důraz a mají se snažit opravdu jako trefit do kategorie takových jako realističtě pojatých uh, titulů, který jsou na trhu a malinko se odlišují právě od Call of Duty nebo Battlefieldu. Platí teda, že to bude taktická týmová akce, že nabídne samozřejmě celou pládu zbraní a různé další výbavy. A co se týče zasazení, tak podle Toma Hendersona nás čeká fiktivní válka v zemi Najman. Tam mají probíhat nějaký váleční zločiny, kvůli tomu měly zemřít tisícovky lidí a celý to má být takový dost jako vážně pojatý. A ta jednotka Ghost se snaží dostat na tom nepřátelském území k nějakému zrádci. Má ho, má ho zajistit nebo možná i zneškodnit. Není to samozřejmě nějak upřesněný Uh, asi ani sami že by v nějakém oficiálním oznámení uh, neprozrazovali příliš, ale to má být nějaká hlavní zápletka. Uh, co se týče uh, grafického zpracování, tak právě tady vychází Tom Henderson z toho, co měl vidět. A on říká, mm -hmm. že graficky mu to přijde. Hezčí než třeba nějaká aktuální produkce Ubisoftu a přirovnává tu podobu třeba ke hře Ready or Not. Bavíme se o podobě té hry. Uh, poslední taková zajímavost, která vyplývá z toho aktuálního článku. Tak uh, některé z těch misí mají být uh, kontroverzní trochu, podobně hmm. třeba jako v poslední díle Call of Duty, a on tam uh, konkrétně uvádí příklad, že má dojít na nějakou misi, v rámci který dojde ke konfrontaci té skupiny nebo jednotky Ghost s nějakým člověkem, který má mít v ruce malý mimino ale ta jednotka Ghost si myslí, že to je nějaká výbušnina a na poslední chvíli zjistí teda, že to je dítě, ale že vlastně má jako skoro dojít jako k neškodnění toho pána s tím výmínkem. S tím mm -hmm. No tak takovýhle nějaký jako věci tam maj, mají být. No a hra by měla vyjít v roce 2025 až 2026. Dobrá, pojďme na další novinku, to tady dostal ve Vortexu pracovní označení Bobby Kotik Tok. <laughs> Přesně. jo, dobrý to, dobrý, dobrý. <laughs> TikTok, no. Ko TikTok, no. <laughs> protože řeč bude o Bobim Kotikovým. To šéf gigantu Activision Blizzard, to jste na ní nezapomněli, protože byl tím šéfem opravdu velmi dlouho a teď se spekuluje o tom, že chce údajně koupit TikTok. Hmm, to je Proto. Ko TikTok. Rozumíte? <laughs> s touto informací přišel list Wall Street Journal, který tvrdí, že pokud by se ten obchod povedlo realizovat, tak by se prý jednalo o biznis za stovky miliard dolarů. V tuhle chvíli má podle Wall Street Journalu Bobby Kotick hledat případný partnery, který by se k němu k té akvizici připojili, protože jakkoliv to nepochybně bylo výhodné místo, který tedy už Bobby Kotick nezastává, opustil, tak sám by do toho asi nemohl jít. To je, no. Uvidíme, jak se to vyklube, prostě víc informací v tuto chvíli nemáme, ale prostě Bobby Kotik možná opustí hry a vrhne se na TikTok, takže... Vlastně budeme mít zahráno zase do společného. Dobře. Další zpráva se týká Watch Dogs, ale ne té hry, uh, nicméně filmu. S filmama a seriálma se v poslední době roztrhnul pytel, bavíme se samozřejmě o těch adaptacích herních, a, nebo adaptacích her, pardon. A teďka teda v síti měl uvíznout další zajímavý úlovek. Skutečně má dojít na adaptaci Watch Dogs z roku 2014. To je to vydání toho prvního dílu, samozřejmě přicházely i další. Uh, v Exkluzivně s tou informací přichází magazín Deadline a dokonce i že v hlavní roli tohoto filmu má stát herečka Sophie Wild, která se objevila například v loňském hororu Mluv se mnou od produkční skupiny A24. Za tímhle s tím filmem, tedy za Watch se stojí New Regency, společnost New Regency. Produkce se ujme Jarif Milkan, Natalie Lehman a také Ubisoft skrze Ubisoft Film and Television tu svoji divizi. Režisérem, taky už známe jméno, má být Matthew, Matthew Tury, který natočil třeba filmy Hostile nebo Meander, zároveň tak to je ten, kdo chystá seriál podle Plague Tale. Takže mm -hmm. to her už nějakým způsobem proniknul. A za scénářem stojí Kristý Leblanc, která psala například Kyslík, film Kyslík z roku 2021. nicméně o zápletce Watch Dogs nevíme nic moc. A vzhledem k tomu, že hlavní hrdinkou má být žena, tak pravděpodobně to nebude asi úplně zcela kopírovat ten obsah toho filmu, anebo to prostě výváře otočí a prostě hlavní hrdinkou místo, místo, hrdiny, Ubisoft, místo hrdiny Watch Dogs bude, bude žena. co se týče toho filmu jako takového, tak vlastně není úplně překvapivý, že něco takového vzniká. Je spíš překvapivý, po jak dlouhé době se o tom zase mluví. Mm -hmm. Ještě předtím, než vůbec hra vyšla, tak už Ubisoft měl zájem ten film udělat. Už v roce 2013 uh, oni mluvili o tom, že by film Watch Dogs mohl vzniknout a byla to právě ta doba, kdy se Ubisoft tak trochu nadechoval a chtěl, uh, aby adaptace jejich her uh, vznikaly, ať už filmový nebo seriálový. Mluvilo se o filmu Far Cry, mluvilo se o filmu nebo seriálu podle Rebic, uh, taky samozřejmě se mluvilo o Assassinovi, ten skutečně v podobě filmu Assassin's Creed v roce 2016 dorazil, mluvil se taky o Splinter Cell třeba. Ty plány do určitý míry mohly vzít tak trochu za svý, my jsme se dočkali ještě Rebic v roce 2019, mm -hmm. animovaným filmu, ale Splinter Cell není, Far Cry není, yes. takže samozřejmě z těch plánů fakt jako mohlo různě sejít. Tohle podle mě nemá nic s tou vizí z roku 2013 společného a je to prostě něco aktuálního, na čem se bude pracovat. Zatím není známo nic dalšího. Další novince se podvrátíme alespoň v krátkosti k vleklýmu sporu mezi společnostmi Apple a Epic Games. Naposledy jsme se tomu věnovali v pátek, si myslím, a tehdy vám tady Zdeněk v novinkovém souhrnu povídal o tom, že ačkoliv už Epic měl, tak říkajíc, to, že se vrátí na iOS a na platformu od Apple a plánoval ten comeback Fortniteu a taky příchod nějakého vlastního digitálního distribučního kanálu, který by konkuroval App Storeu, tak ten zvrat přišel v tom, že Apple Apple, vlastně Epiku odebral vývojářský účty, práva vydávat svoje vlastní aplikace, na což si samozřejmě Epic obratem stěžoval a taky to měla přeskoumávat nebo přeskoumávat k orgány Evropské unie, ale Apple zařadil zpátečku a slíbil Epicu ten vývojářský účet vrátit, prostě tak, aby se podřídil té evropské regulaci. Teďka Epic říká, že tedy pokračují v těch předchozích plánech k tomu, aby spustili prostě svoji vlastní obdobu App Store pro iOS a pochopitelně, aby taky na území Evropy vrátili do iOSu Fortnite, co by svoji nejúspěšnější hru. Měli bychom se těle těch věcí dočkat ještě někdy letos, přesnější termín Epic nemá, jestli je to poslední tečka zatím jako sporem, nebo je to spíš jenom nějaký jako nádech před nějakým dalším, jako dalším problémem, to je v tuhle chvíli opravdu těžký předjímat. Tak pojďme dál, pokud máte rádi uh, hry z Polska nebo s námětem od uh, nějakých polských uh, třeba scenáristů či spisovatelů, tak byste měli spozornit, protože varška, varšavský studio Mighty Koi, který bylo založený v roce 2022, uh, na sebe teď v těchto chvílích upozorňuje uh, hned dvěma zajímavýma oznámeníma, projektama. Uh, první projekt, na kterým pracují, se jmenuje projekt Torgal, vychází ze stejnomenýho komiksu, který píše belgický spisovatel Jean Fanham. Opravdu Fanham. A kreslí ho polský výtvarník Gregor Rošinský. Ten druhý projekt, ten se jmenuje Night Wanderer a ten vychází z předlohy Pán ledové zahrady od spisovatele Jaroslova Gředoviče. Co se týče Torgala, tak Torgal je název té hry, ale zároveň i jméno hlavního hrdiny té hry. Má to být akční adventura z prvky RPG, má to být taková moderní, poutová adaptace toho komiksu. Sami výváři říkají, že se ujmete Torgala, tajemného dítěte hvězd, vikinského bojovníka, neznámého původu, se zdá být vyvolen bohy a vydáte se s ním na do bohatého světa plného magických tvorů, nelítostných banditů, mocných čarodějů a zrádných božstev a postavíte se ho největším nepřátelům. Tak to je taková jako mm -hmm. premiska tohohle z toho. Torgal se má potkat v té hře tedy společně s vámi, se známýma postavama z toho komiksu, narazit nebo dorazit do známých míst, který z toho komiksu čtenáři znají. Hra má potěšit hodně ty fanoušky toho komiksu, ale z druhé strany výváři samozřejmě říkají, že chtějí vlastně otevřít brány toho komiksu i úplně novým lidem, kteří zatím netušili, že vůbec něco takového existuje. K dispozici je krátký trailer, nepochybně z toho sledovali, je moc pěkný, ale neodhaluje hru ani její hratelnost, mm -hmm. to je prostě zatím příliš brzy. Ta druhá věc, ten druhý projekt, The Night Wanderer, to má být mix RPGčka a souls -like hry, nebo souls -like akce. Taky máme trošku prvku Metroidvania, vysvětluji si to tak, že prostě jednoduše na některých místech nebudete moci jít dál a budete se muset vrátit, až se něco nového naučíte. Výváři chtějí uplatnit inovativní přístup k osvědčeným herním mechanismům, taky hodně zletný a ne příliš konkrétní. Slibují každopádně dynamickou hratelnost, ale taky důraz na nějakou taktiku. Velice důležité v Night Wanderer bude příběh, vy budete elitním vojákem, žoldákem jménem uh, Vuko Drakajnen, vydáváte se na misi na neznámou mimozemskou planetu Midgard. Je to vlastně sci-fi, ale není to sci-fi, je to fantazi, protože uh, Vuko vzhledem k okolnostem a toho, uh, kde se nachází Midgard, ta planeta, nějak, to není pojmen, jako, <laughs> originálně pojmenovaný, uh, <laughs> kde se jako nachází v nějakým svým vývoji, tak on musí ten skafandr slíknout, navlíknout prostě takový středověký brnění, řekněme, a bojovat pěkně po staru, ale ty technologie z té hry úplně nezmizí, pořád tam mm -hmm. bude nějaký vliv toho sci-fi. Cítit, zejména proto, že tady našeho hrdinu uh, Vůka Drakajnena bude provázet biologická umělá inteligence spirál, napojená na jeho nervovou soustavu. To je výdrž nebo reflexy. Uh, planeta má skrývat mnoha, mnoha tajemství a ten trailer, který jste viděli, tak taky vypadá hodně hezky, ale úplně stejně jako v případě Torgala, tady zatím nemůžeme samozřejmě mluvit o žádné hratelnosti nebo nebo o tom, jak ta hra vypadá. Obě hry vznikají na Unreal Engineu 5, nemají termín vydání, ale obě míří na uh, PC plísničko, asi. PC, PlayStation 5 a Xbox Series. Pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Stellar Blade, to je chystaná exkluzivita pro PlayStation a na PlayStation Store se objevila v pátek večer hratelná demo verze Stellar Blade, bezplatný demo, nicméně zase obratem zmizelo, jenom pár desítek minut bylo k dispozici a navíc se zdá, že navzdory tomu, že ho někdo vypustil do světa předčasně a že se ho oficiálně dočkáme až někdy blíž k datu vydání plný verze, tak ty, kdo si o tu jako demo verze včas všimli a stáhli si ji, tak stejně o ten přístup do toho dema nakonec přišli. Ta demo verze byla dostupná minimálně v americkém PlayStation Store, a přičemž ta zkušební verze měla mít něco málo přes 16 GB. Pokud se nicméně spokojíte se záznamem, tak by vám mohlo udělat radost, že navzdory tomu krátkému omezenému oknu někdo stihl v tom daném čase demo verzi dohrát a navíc z natočit video a o to video se podělil s ostatníma. Ten záznam najdete na kanálu AJ Brun na YouTube má víc než 40 minut před natáčením novinkového soudu jsem koukal, že bylo pořád to video k dispozici. Těch 40 minut naznačuje, že ta hratelná ukázka by mohla nabídnout docela slušnou porci obsahu. Pokud ten projekt vyhlížíte, tak snad vám ty čerstvé záběry udělají radost. Stellar Blade, jinak exkluzivně, jak už bylo řečeno, míří na PS5, pohání ho Unreal Engine, jedná se o third person akční adventuru z Jižní Koreje, v níž budoucnost lidstva a země vysí na vlásku. Naše domovská planeta má být zpustošená a naším úkolem nakonec není nic menšího než osvobodit zemi od děsivých monster a zachránit lidstvo. Autoři nás lákají na detailní grafiku, rychlou akci i napínavý příběh situovaný do postapokalyptického světa. Těšit se podle nich máme na rozmanitou, částečně otevřenou mapu nebo částečně otevřený prostředí a výrazný postavy v čele s hlavní hrdinkou. Musím teda zejména upozornit na její zajímavý šatník. Hlavní hrdince jinak propůjčila tvář nějaká skutečná jeho korejská modelka. Co by exkluzivita Sony, byť je to third party titul, nikoli first party ty hra od nějakého vlastního studia, pak samozřejmě Stellar Blade nabídne podporu těch specifických funkcí Olače DualSense. Plná verze tohoto titulu od studia Shift Up dorazí na trh 26. dubna a doufejme, že to demo se brzo do storu oficiálně vrátí. Moje poslední zpráva se uh, týká takové zajímavé věci, která určitě uh, potěší spoustu z vás, kdo jste se narodili už trochu dřív, než později. Uh, z toho pohledu, uh, kdy vycházely jaký hry a jaký formovali, nebo jak formovali naše mládí. Bavit se budeme o uh, Open Transport Tycoon Deluxe, nebo o OTTD. Chcete-li o téhle speciální verzi uh, transport Tycoonu, která vyšla. Přesně před 20 lety. No, ne úplně na den, přesně, ono to bylo 6. března 2004, ale uh, teď v tuhle chvíli samozřejmě Owen Rač, uh, který spravuje ten web uh, OTTD a který uh, už se pohybuje v té online komunitě Transportaikunu nějakých 25 let, podle svých slov, tak zaspomínal právě při příležitosti těch 20 let na to, jak to vlastně tenkrát bylo, co to vlastně bylo za událost a vyjádřil několikrát ve svém článku uh, fascinaci nad tím, že i po 20 letech, Uh, to TTDčko nebo OTTDčko chcete-li tak uh, že vlastně je pořád aktivní, pořád má komunitu, pořád ho lidi hrajou hmm. a pořád se k němu vrací. Uh, eee rád uh, vlastně řekl, že před 21 lety a on to psal 6. března 2024 to psal a samozřejmě on řekl před 21 lety, lety, lety úplně přesně a to je takový zajímavý. Tak skutečně 6. března 2003 se mu ozval v té době neznámý nikdo Ludvík Strigaus, který mu řekl, že už nějakou dobu pracuje na klonu Transport Tycoonu Deluxe. Mm -hmm. uh, pak Ovinovi tu kopii toho něčeho, na co jsem pracoval, poslal a to už vlastně byl zárodek OpenTTD, protože to byla plně funkční verze Transport Tycoon Deluxe napsaná v C, -čku, v jazyce C. Uh, C. Do té doby totiž ta komunita TTD nebo Transport Tycoon Deluxe hrála, spolehala na patch TTD patch, tak se jmenoval, od Josefa Drexlera a ten umožňoval hrát TTDčko na v té době aktuálních Windows XP, protože uh, ta původní verze Transport Tycoon, nebo Transport Tycoon Deluxe běžela jenom dosu a na Windows 95, 98. Samozřejmě ten patch, ten patch, bojíme se o peči, tak ten přidal taky nějaké další vylepšení, ale to prostě byl nějaký jako vrchol toho, kam se ta komunita v té době mohla dostat. Proto ještě novější verze Transport Tycoonu Deluxe a ještě k tomu napsaná v C moderním jazyce zbudila strašný rozruch, když se o ní začalo jako šuškat teprve, jako mluvit. Protože Owen Ráč byl člověk, který jako tu komunitu vedl do určitý míry, prostě byl ten, kdo psal o těch novinkách, združoval je, vydával nějaké věci a měl to být právě on a proto se na něj ten, ten Ludvík Styrgaus, Lude mu budem říkat, se na něj obrátil, tak to měl být on, kdo právě měl tedy jako vypustit i tu verzi Open Transport Icon Deluxe. A tak se stalo přesně 6. března 2004, takže na den přesně rok poté, co ho kontaktoval mm. poprvé Lude s tím, že tu verzi a že na ní pracuje, a skutečně 6. března 2004 vyšla OTTD verze 0.1. V tom článku, taky hezký, právě Owen píše, že si hráči tu verzi 0.1 pořád můžou stáhnout. A pořád se na ní můžou podívat a porovnat ji s tou aktuální verzi 13.4, to je ta stabilní, mm -hmm. anebo s verzí 14, která je v tuhle chvíli v testování a už v podstatě bude hotová a bude moct být funkční. Zbytek od toho vydání, toho 6. března 2004, je to historie. Komunita prostě přijala o jako tu svoji ultimátní verzi téhle hry, začala na ní pracovat, vylepšovat, přidávat nové prvky. Lude, autor téhle tý, verze, tak měl údajně úplně jako nerozumět a nechápat tomu, jakou mány tím, Vyvolal, mm -hmm. jak populární se ta jeho hra v podstatě stala, a šest let pak trvalo než dorazila do verze 1.0. Mm -hmm. Takže jako vidět, že opravdu se jako hýčkala dlouho, pečovala se, byla samozřejmě hratelná už od té první verze, ale uh, neustále se dočkávala nějakých vylepšení. Oven hráč ve svém článku pak děkuje všem, kdo se zapojili, jakýmkoliv způsobem, samozřejmě děkuje Ludemu a pak spoustu dalším uh, těm programátorům a různým vývojářům, kteří tu verzi posouvali. Děkuje i všem, kdo třeba poslali peníze na provoz serverů, aby uh, mohli se hrát multiplayer a logicky děkuje i všem hráčům, Říká, že nikdo si nemyslel, že za 20 let tohle prostě pořád hmm. budeme hrát a proto říká, tak na těch dalších 20 let ať máme zase se z těho radovat. Dobrá, tak pojďme na úplně poslední zprávu tohoto souhrnu. Pokud jste za poslední deset let alespoň jednou otevřeli YouTube, tak jste tam pravděpodobně viděli videa s kočkama, jak je někdo hladí, nebo se schazují ze stolu a pak jste tam viděli někoho nepochybně, jak se snaží vykolejit vlak v GTA 5 nebo GTA Online. A jak prostě tam dává jedno auto na kole, pak dvě auta na kole, pak tam dává 258 tisíc aut na kole a vždycky ten vlak těma autama projede, nebo čímkoliv jiným prostě jakoukoliv jinou libovolnou překážkou pochujícíma tankama a všem ostatním. Tank, teda tank, prostě tank nestačí, já jsem chtěl říct, tank je nezničitelný, ale pr tank je zničitelný, vlak je nezničitelný. Vlak to je pravej vládce GTAčka, to je prostě ten hegemon, vlak je bůh, vlak prostě jede, na rozdíl od toho zdeňkova se nikdy nezpozdí, přijede na čas, prostě jede tam, kam má a nic ho nezastaví. Až teď? Poprví, ale hráči dostali možnost s tím vlakem skutečně interagovat, protože Rockstar umožnil hráčům GTA Online po pouhých 11 letech ten vlak skutečně ovládat, alespoň chvíli řídit ho v jedné jediný konkrétní misi, která dorazila do GTA Online v rámci bezplatného updateu. V té misi samozřejmě neřídíte jenom ten vlak, děláte x dalších věcí, ale v jedné konkrétní části vaším úkolem je ten vlak ukrást, posadit se do kabiny té lokomotivy a Š, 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 š. No to vlastně nedělá, protože to je nějaký motorák, ale však by mi rozumí, takže konečně v tom vlaku můžete být. No ale vy kolej ho pořád nemůžete. <laughs> takže tuhle nudle. Dobrý, no, každopádně hezká, hezká tečka za tím naším souhrnem, jsme na konci, tak snad jste spokojení. Uvidíme se zase ve středu novinek, Jirka to doufám vydrží do té středy, jak tady říkám na začátku, že vždycky se klepe na ten novinkový souhrn. No a v těch hluchých dnech budeme vzpomínat na novinkový souhrn nějakým obsahem na webu a nějakýma videama jinde. dáme finíčky. To je pravda. A taky chystáme nějakou specialitu. Dneska jsme to točili, to bude zajímavý ještě. To bude zajímavý týden docela, vy. Uvidíme, no. no. A já myslím, že to tak jako asi. Někdy to badne. bude, no. Někdy to bude, no. já myslím, že to, že to, bude, že to bude. Tak máte se, myslím, fakt na co těšit a uvidíme se zítra. Mějte se hezky.